Jsem hrad Loken. Byl jsem založen v první polovině 13. století. První písemná zmínka o mně je z roku 1234. Císař Karel IV. Byl ve mně uvězněn jako chlapec. Jako dospělý by mě také rád pobýval. Krásné město Litoměřice. Ležím na soutoku Labe a Ohře. Jsem památkovou rezervací, protože patřím mezi nejstarší česká města. Za vlády Karla IV. Se můj hrad přestavoval. Město Kutná Hora. Najdete ve mně chrám svaté Barbory a kamennou kašnu. Jsem zapsaná na seznamu UNESCO. Ve mně se začaly razit pražské groše. Bohatství města využil i Karel IV. na krásné stavby. Jsem Kozákov, jsem nejvyšší vrch Českého ráje. Jsem vysoký 744 metrů nad mořem. V mém okolí se od pradávna nacházejí plodé kameny. O moje kameny se zajímal i Karel IV. Podle keramiky se na mě přijel osobně podívat. Já jsem točník. A já žebrák. Jsme dva hrady vedle sebe. Já jsem celý hrad. A ty jsi jenom ve mně ukryl syn Karla IV. Václav IV. poklad. Kdo ví, stejně ho nikdy nikdo nenašel. Já jsem hrad Karlštejn. Založil mě kdysi dávno český král a římský císař Karel IV. Uvnitř mě jsou korunovační klenoty. Navštěvuje mě hodně lidí a líbím se jim. Město Karlovy Vary. Založil mě Karel IV. v roce 1370. Mám 12 pramenů. Dělám beherovku. Každý rok se ve mně koná Mezinárodní filmový festival.